Dámy a pánové, vítejte u další hry na mém kanále. Dneska se podíváme na hru American Theft 80s. Tahle hra je od stejných vývářů jako Thief Simulator a samozřejmě i tady budeme zloději. Budeme tady mít otevřený svět, svoje auto, různé frakce, se kterými budeme jednat a tak podobně. Uvidíme, kam se dostaneme, každopádně tohle je to jenom beta, není to plná verze ještě a dáme si spolu novou hru a mrkneme se na to pěkně od začátku. Takže popcorn připravit, nohy na stůl, ruce za hlavu, jdeme na to. Tak po krátkém intru mě to hodilo akorát do hry, kde jsem měl telefonát s nějakým buhvískem, možná s nějakým šéfem, nebo jenom s někým, kdo si objednal nějakou objednávku od nás, krádej samozřejmě. A říkal akorát, víš, co mám na tobě rád, Jacku, naše jméno je tedy Jack, že umíš věci udělat tak, aby vlastně o nich nebylo nikde zmínky. Takže jsme prostě asi nějaký dobrý vyhlášený zloděj, no a máme teď úkol, aby jsme tady odsad něco vykradli. A bylo tady vidět, že tady chodí strážnej v téhle tady v té chodbě. A každopádně do těchto těch dveří my se nedostaneme, jak můžete vidět na minimapě, tyhle dveře jsou zamčený. Ovšem, máme tady možnost action list a pokud bychom měli auto lockpick, mohli bychom je otevřít, což ale nemáme. Takže dneska nemáme jinou šanci, jinou možnost, než jít do koupelny v oknem. Samozřejmě, pokud vám nebude vyhovovat pohled z třetí osoby, můžete pomocí Bčka přepnout. A hrát to jako klasický Thief Simulator i z osoby první. Takže co tady máme? Výborně, pojď sem. Ukradneme nějaký mejdlo, když jsem tady. Bez mejdla ani ráno. Kamera, jasně, můžeme ji měnit Včkem. A s hodně věcma můžete tady interaktovat, ale teďko zrovna nás to nenechá. Tak jako tak tohle je jenom taková tutoriálová mise, která velmi rychle skončí, což uvidíte za chvilku. Ale tady máme akorát tuhle tu sošku, takže ale proč ne? Bereme to. Bereme. A jdeme dál. Skleněný dveře, nikdo tu není. Céčkem si můžete samozřejmě přikrčit. No a máme tady pěkně šajnící světlo teda. Kde veškeré věci, co tady jsou, tak jdu pořádně prohledat. Jako třeba tyhle šuplíky. Pojď sem. Jeden po druhém pěkně prohledáme. Myslím, že to bylo i v tým simulátoru klasickým. Kde tady to vypadá teda, že akorát se možná nikdo nastěhoval. Protože je všechno kompletně prázdný. Můžeme se samozřejmě, když budeme chtít, tak se můžeme jí schovat do skříně. A můžeme jí... Pojď sem. Můžeme ji pěkně zavřít tady. Můžeme ji zavřít? Můžeme ji zavřít. Nikdo na mě nepřijde. Ale já nevidím ani ven. To není jako třeba v Hitmanovi, kdy vždycky můžete nakouknout ven. Ale jdeme ven. Máme tady další sochu, tak pojď sem, beru. Socha ženy. Bereme všechno. Bereme všechno. Bereme i tenhle koberec. Srolujeme ho na záda, tak dobře nebudeme. A jdeme dál. Výborně, tamhle je strážnej. Takže Cčko. A... Proplížíme se na tajňocha pomaličku a teď nám to právě ukáže. Jasně, jediná otevřená prázdná skříň místnosti. Jdem dovnitř. A tohle co určitě bude 3Ačkový titul bez pár Aček, ale jdeme dovnitř, pojď sem. Nádhera. Strážnej nic netuší, dá ty světla pořádně šajní, co si budeme povídat. Výborný, jdeme ven, já myslím, že už jsme v bezpečí. Tak, dveře se za ním zavřely. Takže jdeme samozřejmě prošmejdit tady, co všechno tady je. Na tohle stole nevezmeme nic, tady máme zase něco, ale už se nám nevejde do inventáře. Ono to stejně jedno teďko. Můžeme tady prošmejdit samozřejmě i v ostatní skříně, kde co je, ale náš hlavní úkol je, aby jsme šli tam do té ložnice a vzali to, co máme vzít. A safe, safe je tam, výborně. Máme tady ještě další zavřený dveře, máme teda dolů schody, kam se asi moc daleko nedostane, když je tam strážnej. Takže. Co to je tamhle, to je červený? Když se přikrčím. O, on nevypadá, že by šel někam daleko, ale ukaž, jak to tady vypadá dole. Pěkná vilka, pěkná vilka. Hele, OK. Tohle je kitka, nějaký iPod nebo něco takového na stole, kde ten stůl ta hra tak nějak zapomněla zobrazit. Takže uteč. Fuj, nic neví, výborně, něco slyšel, ale kašle na nás. A podíváme se ještě tady, tady nic není, tady tohle nebudeme ani prohledávat. Sem se nedostaneme zavřený dveře, takže rovnou vlítneme sem, protože tady máme pěknou animaci. A painting of himself in his bedroom? Must be how he gets in the mood. Get down to the ground! You must be new here, cause you see, this here's the mayor's house. I bet the tour guide didn't spell that out for you. But don't worry. I'll set you up in the best hotel in town. Welcome to Shady Woods, boy.
by a small town cop? I bet you're glad it's off the books. Sunrise Motel, room 2. If you can still sneak past one lazy guard anyway. Tak to vypadá, že máme nějakou pomoc zvenčí. Bereme teda klíč a mizíme tady odsud. F-ko, použít klíč. A radši se rovnou přikrč. Podíváme se, jestli tady odsud nemůžeme něco vzít. Jestli jsem tady něco nenechal třeba, co bych ještě tak nějak, to je jedno. A tady nebude teda nic a do postele neschovali jsme tam nic, asi ne. Výborně, tak potichu, máme tady nějaký kolegu, nemáme tady kolegu. A tady mají nějaký informace, které by se nám hodily. A nebo taky nemají. A můžeme vzít tohle z toho? Nemůžeme, výborně, domlouvátko nějaký tohle asi. A jdeme ven. Jasně, sneaking, C-čkem, když budu držet shift, tak můžeme běžet samozřejmě trošku rychleji. Kde tady? Je tam strážnej. Stoj. Oh. Dobrý. Někdo tam chodí, ale nevidím ho dost dlouho, tak se na to vykašlu, prej. Super. Máme tady zavřený dveře, tady taky zavřený dveře. Můžeme jít akorát tamhle na toalety a můžeme jít tamhle, kde máme teda naše věci. Backpack asi bude schovaný nějaký to skladiště tady. Takže jako první samozřejmě jdeme na toalety. Třeba tady budou mít takový ty mentolový bombóny. Nemají dneska. A podíváme se, jestli tady není něco, co bychom mohli vzít. Jestli nikomu nevypadlo třeba, já nevím, $5. Nebo něco takového nevypadlo. Člověk se tam trošku i bojí podívat. Dělám už moc kraval. Přikrč se. A jdeme si pro náš. Co to je tady? Tohle z toho chci. Tohle chci, to bude pecka. Ale my každopádně si musíme vzít tady náš baťoch. Takže pojď sem a máme tady nějaký klíč. Od policejní stanice, no tak výborně. Tady opravdu nám někdo pomáhá zvenčí, nebo zevnitř spíš. Tak jo, když tohle to máme, já myslím, že jsme teda připraveni, aby jsme odsud zmizeli. Tady asi nic není, co bychom ještě tady čornuli. Náš hlavní úkol je, aby jsme šli ven, takže jdeme tamhle odsud. Pojď. Takže použij klíč, kamaráde. A pomaličku zmiz ven. Nádhera. Tak jo, teď jsme se dostali odsud ven. Tady je tady nějaký auto, to bychom mohli čapnout. Tady tohle nevypadá, že bychom se sem dostali, to je zpátky vězení. Tady myslím, že už jsme takhle krásně venku. Takže pojď sem. A tady se podíváme do kedlenských aut, jestli náhodou nějaký nemůžeme šlohnout, kde mi přijde zpráva, vem si autobus. Nechci autobusem, ale dobře. Tak jdem autobusem. Tady to vypadá, že už nikdo není, takže můžeme krásně běžet, kde mám nějaký dveře tady. A použij klíč. A jsme venku. Cítíte to? Svoboda. Tak jo, mizí, Uvidíme tady dovnitř? Uvidíme tady dovnitř. Ale on tak nějak jasně, prostě lidi venku. To mě už nepozná, že to jsem já, to je v pohodě. A jdeme ven. Máme tady, když se podíváme teda na mapu, máme tady mapu, kde jsme, policejní stanice. Musíme se dostat teďko sem, kde buk to, já bych tam klidně mohl i doběhnout, jo. Tamhle jenom proběhnout ten tunel. Ale proč bychom běhali, že jo, když si můžeme krásně zavolat autobus. Takže odsud pojedeme sem, jasně za nula, absolutně super. A jsme tady, Sunrise Motel. Tak jo, náš pokoj číslo je číslo 2. Jinak tamhle máme auto, to je naše, to si za chvilku budeme vyzvednout, ale nebudu předbíhat. A jdeme teďko do pokoje. Pojď. A tady si to můžeme i ukládat. Aspoň jsme se vyspali a budeme mít normální denní dobu. Sprcha nebo něco takového, převlíknout se z outboty. Zbytečný, nemáme čas na takovýhle drobnosti. Jo, jasně. Budeme to muset zkusit znova a chytřeji. Pomaličku, jasně. No boj. Dobrý, hurá pro auto a jedeme do baru 66, promluvíme si se Staxem a on nám pomůže tak nějak se dát dohromady v tomhle městě. Takže ještě než ale nikam půjdeme, máme teda tady skříň, kde můžeme dát change equipment, kde vlastně si my tady budeme mít i různý oblečení. Já mám teď na sobě tohle, až půjdeme večer vykrádat něco, tak se převlíkneme do černého, aby nás nikdo pořádně neviděl. Máme tu teda jeden baťoch, kde nemusím si sebou brát vůbec nic, ale necháme si baťoch samozřejmě a pobereme co nakradem a potom tady nějaký ty nástroje, kde za začátku náš první nástroj, aby jsme se dostali do nějakých dveří, bude pravděpodobně kladivo tady. Takže hej, pořád lepší než nic, ale to se k tomu se časem dostaneme. Teďko jdeme teda, máme tady noviny, přečíst si něco, můžeme třeba tady najít něco? $5 zapomenutých? Ne.
A tady Action List, Sleep a Close, jasně, můžeme si to vyspat. Samozřejmě stejně jako Steve Simulator, jak znáte, tak pokud přijdete na nějaký místo, můžete zjistit místní lidi, co kdy dělají, takže v kolik jdou do práce a takovýhle věci. No a potom podle toho třeba se vrátíte na místo později, abyste ho vykradli, a k tomu vám pomůže spánek. Čas tu samozřejmě normálně běží, den a noc se tady střídá jako vstekla. No a teďko, tady jdeme místní policajti, pojď, vylez na to, kamaráde. Skočíme dolů, bereme auto, napřed ale samozřejmě musíme to tady otevřít. A mizíme s naším autem ven. To je kára. Kamera je taková trošku divoká, trošku živá, ale hej, podívej na to. Absolutně boží, absolutně boží. Tak, já jsem se rozhlídnout, místo toho jsem otočil kamerou úplně kolem dokola, opravdu ta kamera je hodně živá, na to si asi bude člověk muset zvyknout. Benzínku tady máme, hádám teda, že s každou touhletou, každá budova zase, stejně jako v tý simulátoru, můžete tam s kým interaktovat, buď to normální obydlí vykrádat, anebo tady bar Silvercoin, kde budeme prodávat věci. A stejně tak benzínka, tam možná budeme tankovat dokonce, asi nejsem jistý, nevypadá to, ale že by nám to ukazovalo množství paliva. Ale hej, mám jí tady do baru, tak jdeme do baru. O, zastav, pak ještě popojek malinko, dobrý. Krásný. Samozřejmě i v autě bych si mohl dát vnitřní pohled, automaticky mi to dalo takhle vnější pohled, je to jedno. A jdeme dovnitř, dobrý den, jsem tu. You're Jack. I know by that look in your eye. You got that face like you're looking for stacks. Yeah, I know who sent you. So here's the deal. I need me a thief. A better one who doesn't sound like a hobo flipping over a trash can every time he goes around the back. Listen up, cause I got you a job already. Some shit for brains up in that there trailer park stole my bike. It's a chopper. Go steal it back for me. And don't get shot, cause I don't want no bullet holes on my chopper. Tak výborně, máme ukrát pro něj motorku a díky za radu nemáme se nechat zastřelit. To se nám bude hodit. Takže pojedeme asi přímo rovnou na místo. Máme tady nějaký věci, což tohle co se co? Jen tak o normální místní. Promluvit s nima nemůžeme. Kde ale samozřejmě, kdybychom chtěli vykrádat tady nemovitosti, tak se dostaneme skoro kamkoliv. Ale to až malinko později, až budeme mít nářadí, protože teďko nemáme lockpick, nemáme auto lockpick, nemáme nic takového, ale můžeme zazvonit a zjistit, kdy je kdo doma. A prdím na něj. Prdím na něj, pojď sem za stromem. Zjistíme, kdo co? Ví o mě? Neví o mě? Kouká, co se děje, zase ty smradí místní prej, no jo, to já nebyl, to je jedno. Jdeme teď do auta a jedeme se podívat, kde on má tu motorku teda. Kde zase, podíváme se teda na mapu. My jsme tady, přijeli jsme vlastně tady z policejní stanice. Doufám, že to jen tak netrkne několik dní, že jsem tam odsad utek. A budeme, teď jedeme semhle nahoru, kde je moje motorka, jasný. Tak pojď, a můžeme si tady, jo, change equipment, můžeme se převlíknout, oh, ještě ne, ok, to nám teprve teda ukáže. Takže jdeme do auta, dáme si samozřejmě tentokrát pohled zevnitř. Boží. A jedem, nic nejede. Škoda, že na to tachometr se vůbec nejebe, koukám, máme nějaký šunt rozbitej. Už jsme tady, tak pojď, pojedeme tudy. Tady máme parkoviště, na kterém teda máme zaparkovat a počkat. A jdeme ven, jasný. Mark Joe Bob. Ok, jdeme se podívat na Joe Boba. Tamhle je Joe Bob. Kde tady odsad si ho teda máme jakoby okoukat. Tím zjistíme samozřejmě zase jako v tý simulátorovi právě, jaký jsou jeho prácičky, co kdy dělá. A zjistili jsme teďko, nevím proč se tak rychle zmizelo, asi v rámci tutoriálu něco, že máme počkat prostě do půlnoci v autě. Tak jo, jdeme se vyspat a pak bychom měli mít tady čistý rajon pro nás, aby jsme to vykradli. Aby jsme se vyspali, tak nejdeme do auta, zmáčkneme teda jenom action list a sleep, což nastavíme do půlnoci. To by šlo. Pofrem nádhera. Tak jo, máme si teďko teda převlíknout na noční vybavení, což samozřejmě uděláme. A jdeme, vlastně tohle nebudeme otevřírat, to uděláme stejně tady, action list, change equipment a dáme si tohle. Podívej na mě, celý zloděj profesionální. A jdeme dovnitř, můžeme teda přelíst plot. Zatím jdeme po šipkách. Tady to, žádná velká akce by tady neměla být, ale tak jako tak budu radši přikrčenej. Podíváme se tady dovnitř, na čeho hned, tam nic není, kde tady odsud teda my si nikam nedostaneme.
Motorka vím, že je tady v tom kontejneru, tam se za chvilku dostaneme, ale napřed vybereme, co mají tady v té chajdě. To je taky v rámci tutoriálu, zatím tak nějak vás to nutí jít určitou cestou tady. I guess I should steal something while I'm here. To si píš, že něco ukradneme. Tamhle je teda nějaký strejda, který nás nevidí, což je absolutně super. Máme tu pizzu? Ten začíná dobře, ale nemůžeme si ji vzít. A tady, okej, zavři dveře. Tak jo, první co vidím, boty. Beru boty. Máme tu kazety, to si děláš srandu, kazety. Berem. Celine Dion na nich bude určitě. Bereme $5, výborně nebo kolik. A máme tady nějaký tyhle nesmysly, který teda prohledáme. Ale tady vím, že snad nic není nějak. Zavři to, vynechal jsem jeden šuplajs. Konzervy nejdou vzít, nic takovýhleho. Prostě nesmysly. Klasický vybavení domácnosti, to nepotřebujeme. Pánvička, klasicky samozřejmě zase tu si vzít můžeme. Ale to bychom za chvilku nic víc nepobrali. A já bych chtěl opravdu brát jenom takový ty cenné věci. Takže tady v tom šuplíku se podíváme, nic. Ale víte co, my vlastně kdykoliv cokoliv se mi nevejde, tak budeme moc vyhodit. Takže bereme obrázky, ne, co tuhle rybu. Taková škoda, tak beru boty. Radši se přikryčím tady, jak tamhle ten na mě nevidí moc. Bereme samozřejmě tohle gramofon. Bez toho by to nešlo. $5 dalších a bereme Sketcher Toy. Oj, tohle to. Bratranek a sestřenice to měli. Vždycky jsem se na tom kreslil, ale nikdy mi to nešlo. Asi jsme měli nějaký vadnej s bugem asi. Tak, bereme další boty. A tady jako nevypadá, že už by toho moc bylo. V koupelně samozřejmě na vaně bude $5. Kde jinde byste hledali? A tady není $5. Můžeme spláchnout, nemůžeme dělat nic. Tak jo, já myslím, že tohle jsme pěkně vyčistili jako. Tady to místečko. Jestli náhodou nemůžeme otevřít tu postel, podívat se pod polštáře, zapadlý dolárky někde nejsou. Tady to jsem ještě neotevřel. Jo, otevřel, dobrý. Tak to už jsme viděli. No hele, a tady odsud asi berem dráhu. Tady nevypadá to, že by něco bylo zajímavého, co bychom teda mohli vzít. Tak si přikroč. A jdeme pryč. Kompletně plný. Dolárky by to chtělo najít. Dolárky. A jdeme se, on má teda tak nějakou rutinu, tamhle koukám. Což by teda možná umožnilo dostat se dovnitř do toho. Ne, zapomeň na to, nezastavuju, mám zpoždění. miss, skoč. Dobrý. Oh, OK. Pořád poměrou. Ne, policajti, proč poměrou policajti, když jsem nic neudělal. Tak, pojď sem. Nahoru. Ukáž, low stamina, to nevadí. Neškrábej se tady na skály. Jako srnka tady, budu koukat na ně. Ne, srnka, taková ta koza, co leze do hor. Doufal jsem, že ji neuvidí jen tak a teďka asi budeme muset počkat, než tohle to přejde. Výborně, tak jo, tohle je super. Takže tohle už po nás nejdou. Máme tu stealth perfect. Perfektní jo. Na to, že po mě běžel, máme to perfektní, tak to mi vůbec nevadí. Ale co bych chtěl udělat, tak tady, ok, možná, jak to udělám, já si potřebuju dát totiž. Change to storage, takhle, výborně. Všechno dáme samozřejmě do auta, takže víme teďko, že nesmíme moc blízko. Jak blízko, já absolutně netuším. Ale počkáme radši. Počkáme tady, výborně. Už si sednul a chtěl jsem zkusit jakoby do tohoto baráku se podívat. Ale asi to necháme bejt. A jdeme rychle tady dolů do křoví. Do křoví, neslyší nás, výborně. A jdeme sem, tak. Tak ukáž, co máme tady, nic? Jo, tohle je to prázdný, to jsme viděli, jsme nahlídli už. Takže jdeme to zkusit, tak jako tak, ale co ty víš, co oni tady vyhodili? Můžeme probírat tenhle bordel, nemůžeme, ale mají tu hrnec. Červený ještě k tomu. Beru. Tak, no nic moc. Pánvičku. My si otevřem kuchyň normálně tady potom. A to on, jasně. Na kávičku. Pojď ke mně. A dolárky tady neválej se nikde. No hele, tady to jsme teda taky vymydlili. Absolutně perfektní. A jdeme teďko sem na tenhle stůl. Tady máme $5. Tak, dej to sem. A tady se nedostaneme, tady nejsou dveře. Tamhle je teda ta naše motorka. Možná by se teda mohli vzít tuhle tu konvici. Tam někdo je vevnitř, viděli jste ho tam? Tohle to nemůžu vzít. A tady nemáme nic, jenom bordel. Tebou teda dostaneme si nějak pryč, nedostaneme. Tady na to právě by se mohli použít to kladivo. Ale přeskočit tohle nejde.
Ty dveře jsou nižší než tohle. Tak dobře, nevadí. Já jdu zase vyložit do auta a vrátíme se zpátky. Patrně, k zemi. Okej, okay, vypadá to, že tady můžeme tak nějak rychle. Rychle sem. I won't be driving this off into the sunset. Better go tell Stax his bike is a pile. Pěkný teda, chudák Stax, jeho motorku kompletně rozebrali, ale mají tu kazety a mají tu dolary, výborně. Takže motorku mu každopádně neodvezeme domů. A jdeme mu říct, co se tady stalo. Je taková škoda, že nemůžeme vzít ten hever, ten by určitě byl něco cenej. Tu si děláš srandu? Ne, ty blbe, já jsem tady pozdě, on už je den totiž. Okej. Takhle, schovej se. Fuj. Dobrý. A jelej, dolů. Fuj. Tak jo, tohle to máme, tohle se nám pěkně povedlo, no pěkně, prostě se nám to povedlo. Jdeme do auta, jdeme hurá za Staxem. Odsouvej tady opatrně. Dámy a pánové, tohle jsou naše začátky. No a samozřejmě teďko, ještě než ale půjdeme za Staxem, tak se vrhneme hned vedle našeho baru dost do toho, já nevím, co tam bylo, pawn shop, aby se tam prodali všechno, co jsme si nakradli. Tak, tohle to by asi šlo. A budeme muset teďko všechno odnosit. Takže vezmu, co tady pobereme teďko a půjdu asi dvakrát a jdeme to všechno prodat. Ne, nikdo mě vidí, cože? Nikdo mě vidí, že chodím ve zlodějským. Ne. Nekoukej na mě, nejsem ve zlodějským, já se vlastně musím převlíknout ještě rychle. Mám zlodějskou uniformu na sobě. To nejde, to mě pak napráská každej. Tak, takhle to tady funguje, dobře. Jdeme do krámu, máme otevřeno, což je super. Dobrej, tak co tady máme? Pawn shop. Kupuješ něco nebo jenom koukáš okolo? Co máš na prodej a nebo ukončit rozhovor? Co máš na prodej? On nemá nic, ale my máme, což je super. Takže mu narveme úplně všechno. $80, perfektní. Jdeme do auta pro zbytek. A celkem máme $126. Absolutně super. Takže teďko asi jdeme dál plnit tenhle ten úkol a jdeme říct Staxovi, co se stalo, že jeho motorka už asi nebude pojízdná. How you doing? Son of a bitch. Well, if I can't have my bike, I want me some justice. Go steal me whatever. You get me from them the fair market value of my bike. Oh, and break some while you're there. Tak výborný. Máme teda další úkol od něj, aby jsme nakradli zboží od nich v hodnotě jeho motorky. Já doufám, že to pořád bude možný, protože jsem vlastně ukradl, protože už jsem to tam kompletně vybílil. Ale vypadá to, že si můžeme jít koupit naše první zařízení. Kladivo. Perfektní. Já jsem profesionální zloděj. Jdeme si koupit kladivo za 30 babek, to si děláš srandu. Dobře, děkuji. Máme teda naše zlodějské vybavení, no a já myslím, že můžeme jít zpátky asi. Tak, jdeme zase samozřejmě načíhnout, co kdo dělá, aby jsme zjistili, kdy jsou doma, kdy nejsou. Máme naše nástroje, což je fajn, ale ty teďka nepotřebuju. Já spíš potřebuju tady toho. Joe Bob na... On je tady venku takhle, okej, on je tady venku až do večera. A co my bychom mohli možná zjistit? Máme tady ještě další lidi okolo? Nevidím, že by se tady odsa... To je možná on, Joe Bob, tady z té hajdy, hele. Protože teďka tady z té hajdy není vůbec nikdo. A takhle to pěkně obejdeme, aspoň ze zádu. Tady ze strom, okej, se nedostaneme nikam. Kde ty mříže? A tady tak nikdo není, to vypadá. Nádherný. A tamto bychom měli... Jo, tady můžeme taky přelézat plot. Dobrý vědět. Máme tady teda možnost přelézt plot, máme tady možnost... Bolt cutter, ten si bude muset koupit teda, na přeříznutí řetězů. A tady... Zkusíme to. Já nevím, co se stane. Okej. Dělej. Ne, zkus to, vykašli se na to. Mizíme, protože podle mě on nás někdo uslyší, tak se radši na to vykašlu. Tady taky můžeme schovat se do popelnice, klasika. A zase jenom to přelíst plot tamhle. Tak dobrý, já myslím, že to bychom ale mohli zkusit. Máme tu teda jenom toho Boba, tady kde je ten druhý týpek, já tam nevidím teďko. A vevnitř taky není, uhni šipko. Víte co, jdem to zkusit tady tudy. A jdeme možná vybrat tohle místo.
jsem teda v civilním, já doufám, že to nebude vadit. A možná ten Bob vlastně, on je teďko tamhle, dole, a večer bude sedět tady. A v té chajdě je úplně jiný člověk, hej, co já vím. A jdeme to zkusit, jestli se sem dostaneme. Nádherný. Nádherný, už to vidíte? Už to vidíte jako já, bereme. Bereme kazety, ty to nenechám. Cindy Laufer, nebo jak se jmenuje, určitě tam bude na nich. A telefon, děkuji velice, oh, kalkulačka, aha. No vlastně, to jsou osmdesátky, tady mobily najdete. A, ale dolárky, ty to najdem a nůžky můžeme vzít, rozbitý, nemůžeme, model, tohle to nechcem. Já tohle nechci, určitě chci, už jsem se lehl, že ji nemůžu vzít, tak jo, jdeme. Trespassing, ale blbost. Blbost, já tady normálně to, žiju skoro. Mizím. Budeme se ale muset určitě dostat jako ven. Nějak to vymlátit tady, budeme to muset vymlátit, jo. Takže pojď, poběž, poběž. A jdeme zkusit tohle. Hlavně nerozbij tu. Počkej, my to můžeme vzít a hodit přes plot? To asi nemůžeme. Dobře. Tak jdeme zkusit to kladivo. A nevím, jak to. Au, takhle, ok, myší, já ovládám myší, kam my to prásknem. Tak dělej. Oh, výborně. Výborně, výborně. Máme to. Mizím. Z televizí po hlavní ulici utíkám. Oh, pěkný. Takových XPček. A jdeme ji samozřejmě hned dát do auta. Malinko jsme vylevelovali, což je super. Kde teďko tady už mi to nejde dát do auta, takže já to budu muset takhle klasika jako v Thief Simulatoru vzít, pojď sem a dej dovnitř telku. Nádherná práce, a zavři to. Ta byla vždycky moje. Vždycky byla moje. Jdeme se teda podívat, možná víte co, jdeme tady počkat malinko, jdeme počkat do večera. A jdem to zkusit znova. Už by tady neměl být. Což doufejme, že teďko to nebude dělat jakoby větší kraval to kladivo. A use hammer a jdeme, tak pojď. Jedna rána. Druhá, hele v tom baráku on o mě ví, třetí kouká sem tím směrem na té minimapě, to je vidět. Ale dobrý, tohle to máme otevřený a on možná, já nevím, jestli on půjde sem nebo nepůjde. Jenom slyšel nějaký rány a vykažte se na to podle mě. OK, výborně, nejde. Nejde, jenom kouká. A pravděpodobně na té minimapě my jsme jako i mohli vidět ten jeho dohled, kam daleko on vidí. A tady ten šero teda asi s tím neuděláme nic. Ale bude muset odnosit tohle sto. A máme to, jasný, velký věci, super, díky. Koukám, že my to máme tentokrát zabalený pěkně. V krabici už. Tak boží. Hlavně utíkej, utíkej. Ale napřed teda hodíme krabici dovnitř, vypadá to OK, tak nějak. Nevím, jakou to má kapacitu, možná se tam toho vejde víc, než bych si mohl myslet. Máme tu jinak charakter svůj, který budeme levelovat, máme tady věci teda, který máme teďka vybavený, máme tady prácičku, kterou máme tady různý kniha přání a stížností, naše reputace, kde v baru 66 nám tak nějak věřejí teda zatím, máme tu naše asety, což máme tady auta, budeme si moc kupovat i bydlení snad tady a takovýhle věci, takže to uvidíme a to je všechno. A hurá do auta, kde já si akorát vezmu teda do inventáře všechno. A rovnou to půjdeme prodat, převlíknu se samozřejmě ze zlodějského zpátky a i kladivo si odvybavím. Jako první jdeme splnit naší misi a jdeme mu teda odníst samozřejmě součástky z té motorky, tyjo, chudák Stax. A taky jsem si všimnul, tady dole můžete vidět, že vlastně máme tam dvě místa v kufru, který teďko máme plný. Hned nad penězma, $121, jsme ve vatě. Jsme ve vatě. A já nevím, jestli tohle mám vzít nebo ne, a když tak, zatím necháme to v kufru. Počkej, cože? Mám si vybavit kladivo? No tak dobře. A teďko máme si, OK. No tak jo, tak máme vybavený kladivo, nevadí. A máme si vzít součástky, jdeme je vzít Staxovi. Tož asi teda vypadá. Co ta televize jako? Pozná někdo, že je kradená? Jo, dej to pryč, dej to zpátky. Ne, to jsem nechtěl. Dej to zpátky dovnitř. To není moje. Ne, teda to je moje. Já nic nekradu. Nebo já nevím, co je lepší říct. Ach jo, samý práskači tady. Tak, tohle si to, dej to dovnitř, tamhle ten taky kuk se mu to nelíbí, ale to je, dej to dovnitř, já chci vzít tu televizi teďko a on pořád bere tyhle si řídítka. Tak víte co, beru tohle z toho a jdeme to dát Staxovi. Dobrej, Staxi, mám pro tebe tu motorku, jak jsi chtěl, moc pěkná, máš tam i lepku na tom pořád, ti nevzali. A hádám, že to teda mám hodit někam sendle. How you doing? I heard about what you done over there, and I like it. That's good, 'cause I got more work for you already.
You see, I'm worried about them printing money because of them Russian missiles and shit. So I'm thinking I ought to invest in some rare vinyls. Problem is, the best ones ain't on the market. Word is, the best ones are on 701 Cedar Drive. This time, don't break nothing. Tak máme první zakázku na krádež z normálního baráku. Budeme muset ukrást nějakou pěknou desku. Ale než něco ukradu samozřejmě, tak jdeme do auta. A radši si nacouváme tamhle. Radši si nacouváme k pawn shopu. Výborný. Les ven. A jdeme prodat televizi. To mě zajímalo, kolik za ní dostanem. Doufám, že to bude ranec tady za to. A jdeme si s tebou teda asi promluvit. Tak nazdar, šéfiku. Něco tady pro tebe mám. A kde to bude s tou televizí? Tady 66, tak to je ranec. A můžeme si koupit baterku, tak tu si určitě koupím. Můžeme opravit kladivo, proč ne, za $2. A všechno tohle z toho můžeme střelit. $252 na kontě. Dámy a pánové, s tím deckým je na čase, aby jsme ukončili tuhle epizodu. Doufám, že se vám líbila. Pokud jo, nezapomeňte tomu dát palec nahoru, pokud si chcete zahrát tuhle z tu hru. A ještě nechcete za ní platit, tak můžete. Na Steamu můžete takyž poprosit a jestli přihlásit se do otevřený bety teďko a ono vás to pravděpodobně nechá. Takže to můžete zkusit. Link když tak na Steam samozřejmě nechám dole v popisku. No a jak už jsem říkal, pokud se vám líbilo video nebo neříkal, to je jedno, nezapomeňte tomu určitě dát palec nahoru. Pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, koukejte to změnit. No a samozřejmě, než tohle ukončím, chtěl bych poděkovat všem členům za jejich neuvěřitelnou podporu, speciálně vypečeným kachňákům, Honzovi Krugursovi, Lakosákovi, Tadeášovi Petrovi, Aleně Stamis a Honzovi Sokolovi. No a pokud i vy se bavíte na tomto kanále a taky byste jich chtěli podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se a tam si můžete vybrat jednu z několika možností. Tak jo, díky za váš čas, mějte se fajn. A ciao!